Dívejte se, kde je základní problém černého? No, že nemá prostor, no přesně tak, má málo místa. A teďka zkusíme udělat kouzlo, já ho tady nebudu dělat. Uděláme čáry, máry, fuk, prosím vás. Dávejte pozor teďka. Jsem rád, že máte dobrou náladu, ale uděláme teďka důležitou věc. Já to nebudu dělat, už pochopíte proč.